ty tady děláš? Jo. Oko boha, hor, no, nic novýho. Že čau lidi, vítám vás u tohohle videa a dneska to bude, co jsem dostala k mým 14. narozeninám. Takže první věc, co jsem dostala, je můj asi nejlepší dárek za tyhle narozeniny a to je tenhle repráček. To se napojí přes bultu většinou a prostě trsom. To vám možná potom ukážu. No. Další věc, co tu mám, je selfie, kvůli který mám rozbitý mobil, protože se to vycvaklo, ani ten kabílek už to nezadržel. No a na kachličky to spadlo přímo. Takže kdybychom seděli na trávě s Jančou někde na lavičce, tak si myslím, že to nestane. A ještě má ten čudlíček, který byl by posunutý. Ale jinak dobrý. Díky, tati. No, potom. Tetička si ze mě udělala srandu. Tak mi koupila mý ňuňumumu, který jsem dneska už měla, takže ho otvírat teďka nebudu. Mám jich málo. A samozřejmě nám teta koupila takový ty dětský šampusy, sekře oranžový, mě červený. Jenže jsme dostali, myslím, den předem i jakoby tyhle ty šampáně, tak jsme si s tetou dělali srandu, že se nějako... Ale nic. Potom jsem dostala tyhle ty tři laky. Černý. Tenhle ten, ono to zkresluje, já si myslím, že to vypadá jako, že to je tyrkysový, ale ono to je fakt jako hodně tmavě zelený. Potom tenhle ten červený, ono to asi taky možná zkresluje, nevím. No, tenhle ten červený je od Astor a tyhle ty dva jsou od Miss Sporty. Jo, od Miss Sporty. No, dále tu mám flešku, jsem dostala od babičky, je to 16 GB. A na to mám filmy, které jsem jako by mě teta stáhla. No, potom tu mám triko, jedno, od dědy. Tohleto triko mám. Vám ukážu. A to je nemám tužený. Já jsem v značkách prostě nikdy a nikdy nevyznala a ani nevyznám. A potom tady mám jedno od taťky. Zase nakupoval, což je dobrý. Většinou teďka tady je to furt dobrý, když nakupuje. A to je takhle tohle. No, a je to takovýhle triko. Ismara? Co? Nevím, říkám, nevyznám se v tom. A potom. Dostal jsem určitě nějaký peníze, nebudu říkat kolik, ale jako do jsem jich dostala. A potom jsem dostala takovýhle poukaz od tety, dobrý, není to obráceně, do kina vlastně, na 2D. A potom jsem dostala kartu, takovou, což je dobrý, protože aspoň nemusím chodit furt za mámou. Každý měsíc tam dostáváme celkem hodně se ségrou, ségra dostává mimochodem taky, jo. Takže mám to a mám takovou úžasnou pokladničku, která vlastně se nedá otevřít a je z takhle neprůhledných jakoby kachlí a je takhle spojená nějakým vápníkem? Jako fakt? Jo. Jasně. Doufám, že se na tohle nekouká děda, ten by mě asi uškrtil. No nic, prostě něčím je spojená, něčím bílým. No a takhle. A takže to je dobrý, že vidíte, kolik tam máte peněz. No a potom poslední dárek, já to mám pořád takhle v tašce. Jednu jste viděli už v Asku. A je to takhle jakoby triologie a je to vlastně Carter Kane, Kronika Cartera Kanea. A tohle to je vlastně první díl, je to Rudá pyramida. Druhý díl je takovejhle, ten zrovna čtu. A je to Hněv bohu. Nedočetla jsem kapitolu, to je blbý. Takhle. A vlastně třetí díl je tohleto a je to Rozhodující bitva. A vlastně to je od Ricka Riordana a je to
jakoby ten stejný spisovatel, jako napsal Percyho Jacksona a jako napsal tohleto. Tohleto, to jsou bohové Olympu. No. A koukám, že čím další jakoby díl, tím je kratší. To mě štve, já to mám za chvilku přečtený teda, no, ale nevadí. Hustý, tady jsou konečně vidět. Koukejte. Jsou konečně pořádně vidět ksichty. No, a to je vlastně všechno. Asi ještě k babičce pojedu. A to je vlastně všechno. No, a vlastně všechno, co jsem vám chtěla říct, jste asi slyšeli v Asku. Možná nějaký ty plány, ještě nevím. Asi ne, takže to je všechno vlastně. Takže doufám, že se vám tohleto líbilo. Počkat, ještě ne, vydržte, ještě konec není. Vlastně, tak kruci, jak to udělám. Myslí. Metal. Doufám, že to není vybitý, jedno ani druhý. No, tak jedno by bylo. Dobrý. Dobrý. A taky. Ten se to chytne. Takže už se to připojilo, teda doufám. A kouknu se, jestli tady má nějakou dobrou písničku. Nějakou. No nic, no. Takže já tady jako vlastně trsám občas takhle a vlastně spíš poslouchám písničky na sluchátcích, ale tohle jde taky, teda když se vám ztratí sluchátka. To posunu. Já jsem úplný idiot. Takže doufám, že se vám tohleto video líbilo. Pokud jo, budu ráda, když dáte like. A like, palec nahoru. Určitě budu ráda, když to sdílíte. Nějaký ten komentářiček určitě dejte. Dejte odběr. A těším se u příštího videa. Čau!